Vejbina je zrekonstruovaný československý letadlo, který se vyrábělo od roku 1934. Tohle je teda kus z roku 1947, asi nejstarší československý letuschopný aero. No, je to sportovní a rekordní letadlo, který se vyrábělo i v licenci v Anglii. Lítali v Austrálii, v Itálii, ve Francii, ve Finsku. Takže já bych řekl, že jedno možná z nejúspěšnějších československých letadel, ale protože to bylo sportovní letadlo a bylo vyráběné vlastně v době, kdy se těch letadel vyrábělo ještě málo, tak ty série toho letadla nebyly tak velký, tak bylo vyrobeno dohromady asi 210 kusů. Není to replika, přímo tenhle ten kus byl vyrobený v roce 1947, je to ta poválečná výroba a já jsem to dal dohromady s předválečným motorem Praga, Praga B, kdy jsem zjistil, že vlastně po válce ještě už ty letadla většinou měly motory Walter Micron a já jsem tam dal tenhle ten hezký motor, se kterým mám trošku nějaký starosti, než jsem ho doladil, ale už to začíná fungovat. Letadlo bylo zalítané asi před měsícem, takže teď už si mohu lítat i já sám, už jsme lítali i ve dvojím. Zjistil jsem, že má těžkou vrtuli, takže budu muset udělat novou vrtuli a že to lítá velice dobře. Prázdný aero váží 312 kg s tímhle motůrkem. Původně to samozřejmě bylo certifikované letadlo, lítalo ve Francii, pak ve Švýcarsku, dolítalo v roce 1987. Výkon toho motoru je vlastně nějakých 39 koní nominál. Jo. Tím, že mám těžkou vrtuli, tak jsme na nějakých 35 koních. Přesto prostě ten motor je dostatečný, to letadlo lítá velmi dobře. Má fríze křídílka, to je křídílko, kdy se náběžná hrana vlastně jako vysouvá pod na spodní hraně křídla, takže vůbec to není tupý na křídílka jako některé letadla, protože to letadlo má rozpětí 11 metrů, velký křídlo, přesto prostě je citlivý to řízení, je vyvážený a lítá se s ním velmi dobře. Je to stabilní to letadlo, v takovým počasím, jako je dnes, kdy není termika, tak můžu pustit řízení, můžu dát nohy z řízení a řídím to jenom vyvážení. Letí to samo. Vzletový výkon toho motoru je 35 koní, a přesto to stoupne na maximální vzletové hmotnosti 500 kg, 1,5 metru. Až se ta vrtule upraví, myslím si, že budeme někde na 1,8 metre. Je to v kategorii UL, neboli ELSA teda, jo. Maximální vzletová váha 500 kg, takže jsem přes 450 kg. Takže v kategorii ELSA. Je tam původní přístroj vybavení v té kabině. Všechno vlastně tak, jak má být původní, což možná, kdyby musel jít přes letecký úřad, bych měl problémy s některýma jak s dokladama k některým přístrojům a jiným věcem, i k tomu motoru nakonec. Tohle letadlo je rekordní letadlo, to má několik světových rekordů na vzdálenost i na výšku a vlastně nejdál mělo doletět do Bagdádu, to bylo nějakých 3000 km a kvůli počasí to přistálo v Cařihradu. A přesto to byl světový rekord asi 1600 km. Jo. Představa, že v té kabině člověk sedí teda víc jak 16 hodin, cestuje to rychlostí asi 120 km hodině, pádovka je kolem 50, přes 50 km hodině. Výhled z toho je docela dobrý, z toho letadla. Já tím, že jsem větší, tak samozřejmě nevidím do zatáčky, protože tady mám to křídlo, ale to letadlo letí jakoby mírně nahrbený. Ono letí tak, že vlastně dopředu je vidět krásně, jo? Že neletí natažený, takže je to dobře vymyšlený. Jo? Premiéra veřejná by měla být vlastně za 14 dní, to je 5.9. v Letňanech, tam bude den letiště Letňany a tam vlastně ta babyna by měla mít veřejnou premiéru, měla by tam přiletět stočník, kde teda teď hangáruje, s leteckou poštou. To se podařila taková akce ve spolupráci s různýma lidma, že Česká pošta vydala ceninu, korespondenční lístek s vyobrazením tohoto letadla od mistra Zapadlíka, který kreslí starý auta. A filateristi a jiní lidi posedlí sbíráním různých věcí si můžou poslat vlastně svůj korespondiák leteckou poštou, to znamená tímhle letadlem, kdy já to přivezu vlastně do těch Letňan. Čemu bude to letadlo sloužit? Je to unikátní svědectví
a funkční svědectví průmyslové jaksi historie naší země, když to takhle jako řeknu takovou formulkou, samozřejmě pro lítání, pro moji radost, já věřím, že i pro radost těch, který v tom budu moc vést, protože na rozdíl třeba od BH jedničky, už jsem tady vez i 90-kilovýho člověka a letělo to. Takže myslím si, že snad se objevím i na nějakých leteckých dnech, protože to letadlo je ve vzduchu zajímavý, no uvidíme, co musím se s tím naučit lítat, jo, zatím jsem opatrnější, aby to bylo nějak zajímavý na předvádění, takže je to české letadlo, je to originální letadlo a takových tady tolik není. Partnery Airzone TV jsou LAAČR, časopis Pilot a časopis Aerohobby. Děkujeme.